Ahoj, taky nemáte rádi zpoždění na železnici, co? Jedním z důvodů zpoždění mohou být i technické problémy na trati, například poruchy bezstykové koleje. A těm se dneska podíváme na zoubek. Co je to bezstyková kolej? Bezstyková kolej vzniká tak, že se jednotlivé kolejnice v trati svaří, to znamená, už na nich nejsou žádné dilatační spáry. Když potom jedete vlakem, tak už neslyšíte takový ten známý zvuk. Bezstyková kolej má spoustu výhod. Například jízda je plynulejší, tišší, klidnější, ale má i určité nevýhody. Těmi nevýhodami jsou například to, že kolejnice se nemohou v zimě smršťovat a v létě roztahovat. Místo toho v nich roste a klesá mechanické napětí. Z toho plynou i právě poruchy bezstykové koleje. Typickými poruchami je například lomb kolejnice anebo vybočení koleje. A my hledáme způsob, jak těmto poruchám předcházet. Chceme, aby naše řešení bylo nedestruktivní. Destruktivní řešení sice existují, ale jednak je potřeba dělat na trati výluky a pak jsou docela drahá. Naše nedestruktivní řešení spočívá v tom, že potřebujeme zjistit, jaké je v kolejnici mechanické napětí. Co je to napětí? Napětí to je taková paní Kolombová. Nikdo ji nikdy neviděl, ale je skvělá. Akorát my ji teda musíme vypočítat a nemůžeme ji změřit přímo. A jak teda vypočítáme napětí? Musíme změřit něco jiného a změříme například deformaci kolejnice. K tomu slouží takovéto tenzometrické snímače, které máme připevněné na kolejnicích po České republice a takto je připojíme kabelem k počítači, kde potom sbíráme data směření z různých míst. Když máme dostatečné množství dat, můžeme předvídat, jak se bude kolejnice chovat v budoucnu. To je ve zkratce, čemu se teďka věnujeme. Nazdar v Brně a pokud možno bez výluk.